Ahoj děti, podíváme se na stranu 44, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Malíř měl vymalovat pokoj dle přiloženého plánu. Na každých 5 metrů čtverečných plochy potřeboval 1 kg barvy. Tak já tady vidím ten náčrt nebo plán, rozkreslené jednotlivé stěny i dveře i okna. No a pustíme se tedy do počítání. Tak, kolik metrů čtverečních plochy se má vymalovat bílé, kolik kilogramů bílé barvy bude potřebovat? Tak já si tady dám ty linky, no a jdeme na to. Tak, bílé. Tak to vypadá, že bílé bude vymalovaný pouze strop. Jak z toho plánu odečtu, kolik měří jednotlivé strany stropu, protože strop je tady obdelník. Tak tady to je vlastně tenhle, ten obdelník, takhle na vrchu. No a tato strana, a tady je údaj, takže to je 400 cm. No a tato strana, to je zapsáno tady. To je 500 cm, no ale takhle si to šeredně nenechám. Takže úloha A, a teďka strana A rovná se 400 cm, strana B rovná se 500 cm. No a já mám vypočítat plochu, to znamená, že musím vypočítat obsah, obsah obdélníku, to když se vynásobí sousední strany A krát B, takže já to do toho dosadím, A rovná se 400 cm krát B rovná se 500 cm takže plocha S rovná se 4x5, a 4 nuly, takže 200 tisíc, pozor čeho, Centimetru ale čtverečných. Jo, jenže. <sík> na každých 5 metrů čtverečných, takže ty centimetry čtverečné jsou mě na nic, takže já musím převést na metry čtverečné. Já si pamatuji, že, jak to je mezi tím, Jeden metr čtverečný rovná se 10 000 cm čtverečných. Takže je to větší jednotka, bude jich méně. A hrajou tady roli 4 nul. Takže dvě nuly to jsou decimetry čtverečné a ještě dvě nuly to jsou už metry čtverečné, takže 20 m čtverečných je plocha toho stropu a na každých 5 metrů čtverečných je 1 kg barvy, takže 20 rozdělím po 5, 20 5 rovná se 4, takže 4 kg barvy. Ano, 20 metrů čtverečných a budou potřebovat 4 kg barvy. Fajn, tak to bylo Ačko a teďka Bčko máme počítat, kolik metrů čtverečných plochy se má vymalovat červeně, červenou barvou. Tak a takže tadyhle červeně to mají být, já si to tady trošku pro, abych se to vyznal. Tak, to jsou ty boční stěny levá a pravá a tohle je vlastně kvádr, takže ty boční stěny jsou úplně totožné, to, takže já vypočítám obsah jedné a vynásobím dvěma, ale mě tady teďka zarazily ty metry čtverečné. Mně se tady nechce převádět centimetr, tady to je samá nula. Já bych mohl udělat to, že, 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 že bych si už převedl tady ty centimetry na metry hnedka. Takže jaký je rozměr té jedné boční stěny? Takže třeba téhle té. To je ta pravá ale ta levá je stejná. A to nemají Tak, tahle ta dlouhá strana. Takže údaj přečtu tady. Takže to je 500 cm. cm takže to je 500 rovná cm se 5 metrů. To je takhle. A výška. Jo, to je tady takhle. tady jsou takhle šipky, ale tady je ještě popsání takhle, aby to bylo čitelnější. Takže to je 300 cm, to jsou 3 metry. Tak, já si to zapíšu sem. Takže jak já jsem to převáděl? 500 cm rovná se 5 metrů. A strana B bylo 300 cm rovná se 3 metry. A já jsem říkal, že to budu počítat i hned v těch metrech, abych mě vyšly ty metry čtverečné, abych tady nemusel převádět ty plošné jednotky. Takže s obdélníku A krát B rovná se 5 metrů krát 3 metry rovná se 15 metrů čtverečných. To je ale pozor, plocha jednoho, jedné té stěny a my tady máme dvě, takže těch 15 metrů čtverečných vynásobíme dvěma a máme obě plochu obou stěn. No a teďka to zase kolik barvy? 30 děleno 5 rovná se 6. Tak se podíváme na řešení. No, a v tom řešení zůstali u centimetrů, takže jim vyšlo takové velikánské číslo 300 tisíc. To stejně museli převádět na metry čtverečné, aby mohli počítat 30 děleno 5 rovná se 6. Tak tomu jsme se dostali také. No, a já jsem teďka počítal hodně dlouho, takže vy si prosím vás, přerušte na chvíli video a podívejte se, kolik barvy budou potřebovat na ten modrý nátěr. Takže přerušte video a počítejte. Tak máte, to bylo trošku těžší, že jo? Já jsem vás v tom trošku nechal vykoupat, protože oni to jsou sice menší stěny, já si to tady zase trošku vygumuju, jenže na těch stěnách jsou ještě dveře a okna a na ně barvu nebudeme potřebovat. Takže co jste udělali vy? Podíváme se na řešení. Přední a zadní stěna vynásobili potom dvakrát, tady to zůstalo v centimetrech čtverečných, převedli jste na metry čtverečné, ale pozor, ještě ty okna a dveře. Tak a tady to je 100 x 200, já nevím, je krát 100, takže okno i dveře mají stejnou plochu takže 100 x 200 x 2, 400 cm čtverečných, takže nebudeme zamalovávat 4 m čtverečné, takže celková plocha 24 m čtverečných minus 4 m čtverečné rovná se 20 m čtverečných vyděleno 5, takže i modré barvy budou potřeba 4 kg. Takže doufám, že jste se nenechali nachytat, že jste nezatřeli dveře i okna, i když jsem vás na to neupozornil. Vypočítali jste to správně? Tak to jsem rád.